Včera jsme si vyzkoušeli M3, dneska jsme v M4 coupé. Teď máme před sebou druhé ze zaváděcích kol, před námi jede v černé M4 Pedro Lamy, tovární jezdec BMW, který nám ukazuje tady tu stopu a popravdě. Už jsem viděl závody na okruhu v Algarve, ale to, co člověk zažije tady na tom okruhu za volantem auta, to je opravdu nejtěžší okruh v Evropě. Troufám si tvrdit, že ještě těžší, než je vůbec Spa. Je tady hodně převýšení, ta trať je strašně náročná. Slepý zatáčky, opravdu člověk tady musí si dávat bacha a ani se nedivím, že je zakázaná vypnutá stabilizace, protože tady to není sranda. M4, M3, auto, na který asi každý automobilový nadšenec čekal. My jsme zvolili M3 sedan včera záměrně, protože jsme jezdili po normálních silnicích. To auto má úplně nový podvozek, dokonce v průběhu testování přidávali různé spěry. A můžu vám říct první dojem, já jsem se bál, jestli to auto nebude taková malá M5. Těžký, neobratný, neovladatelný, ale včera mě ten sedan neskutečným způsobem potěšil a ukázal, že ne, Bavoráku se to auto nesmírně povedlo a to auto funguje. Podvozkově je naddimenzovaný tomu motoru, který je samozřejmě šílený, to auto jede strašným způsobem dopředu. Jsem dokonce řekl, že 90, možná 80% ani nezužitkuje ten všechen výkon, který M3 a M4 nabízí. Mně osobně se designově a celkově líbí víc M3, ten sedan, přeci jenom i to jméno na to navazuje, to kupéčko, mně se trošku nelíbí tvary toho zadku, teď se na to můžete krásně podívat. Nicméně, jenom v krátkosti, BMW se podařilo opravdu úplně famózně odstranit takový ten turbo efekt a ten motor má neskutečný nástup. Neskutečný náběh, funguje krásně, má obrovský rozsah otáček, ale, jedno ale. Člověk má problém trefit kvalt, jak je zvyklý z těch atmosférických motorů, tak tady je problém se trefit do toho kvaltu. Je to mezi dvojkou a trojkou, většinou člověk má problém, protože tady je potřeba nemít to tolik vytočený. I když to točí 7600 otáček, tak ale ten motor startuje někde, samozřejmě o 1900 má napsaný ten točivý moment, ale důležité je tak od 3000 a mít to podtočený, což je trošičku nezvyk. Díky tomu motoru. Safety laps. Oh, I'm sorry. Yes. This is my first race. Yes, I'm sorry. I saw it. You're right. No, this one. Sorry. Thank you. Sorry, the radio, please. Yeah, radio is here. Thank you. Takže je problém. Problém najít ten správný kvalt, samozřejmě, protože i hlasově to neodpovídá, protože jsme byli zvyklí vždycky zvoucí a vytočený motor, takže tady od 3000 je ideální řadit samozřejmě dřív, aby ten motor furt byl v tom obrovském tahu, který má. A je to nezvyk pro člověka. To je taková první věc, kterou jsem včera na tom autě poznal. Další, ta je pozitivní, a to jsou brzdy. To auto, BMW je snad jediná automobilka, která chápe, že pokud má auto pořádně brzdě, musí mít velký zadní kola. My máme samozřejmě příplatkový karbon keramický, ale no, teď jsme udělali 190 na tom kousíčku tady. Karbon keramický a to auto nádherně brzdí. Je krásně ovladatelný, neutrální, nejede popředku, to je jako to, co
dokáže, je neuvěřitelný. Tady ten okruh, těžký trefovat ty nájezdy do těch zatáček. Jo. Takže to je zvuk mě přijde v pohodě, tady je trošičku takovej, no tady člověk vůbec neví kam má jet. Tady je to přeci jenom v té M4 je hlučnější než v M3, tam ten sedan je trošičku umírněnější. A já jsem se ze začátku nemohl moc zvyknout na to řízení. Přišlo mi jaký lehký, že nebyla ta zpětná vazba, ale to byl jenom ten začátek. Než jsem to dostal do ruky, naopak ten předek funguje, ale hlavně, co na tom autě teda úplně miluju, je ta tuhost té karosérie, toho podvozku, to auto drží, ale neskutečným způsobem. Člověk si může opravdu dovolit s tím věc neskutečným způsobem rychle. Tady je krásný, to jsou neskuteční horizonty. Tak tahle trať je masakr. Tahle trať je masakr. Takže dvouspojková převodovka, úplně super, je relativně rychlá. Na videu to tolik nevyzní, ale pádlama se řadí stejně dobře jako pákou, což jsem poprvý rád, protože to se mi moc často nedařilo, nebo nenašel jsem auto, kde bych se mi řadil líp pádlama než tady. Tady pádla jsou tak akorát, došáhnete na ně, já jsem si říkal, že budou určitě krátký, ale došáhnete na ně, jsou přehledný na volantu, takže super. Brzdy jsem mluvil, řízení jsem říkal, interiér, nádherný interiér, miluju to, že BMW zůstalo u klasických budíků, analogových, de facto vypadá, jak když je to C92, nedalo se moc elektroniky, klasický dvě tlačítka, M1, M2, prostě já mám radost, i když to je přeplňovaný, tak je to ale, so around two, yes, this one. Thank you. Tak je to ale prostě M3, taková, jaká má být. Já jsem tomu nevěřil a BMW mě potěšilo, opravdu potěšilo. Já se asi o tom autě víc rozepíšu v časáku, ve Fastru, kde budete mít podrobné informace. Uvidíte ho v garáži, kde bude pořádný video. Ale jak říkám, pozitivní. Brzdy, motor fantastický, skvěle to zatáčí, to extrémně tuhý a jediný co, tak člověk prostě musí najít a přijít na ty kvalty, kdy, jak, co má řadit. A při tom driftování, to se můžete podívat na to video, který jsem tam dal, samozřejmě s tou dvouspojkou se člověk nedokáže úplně tolik jakoby v tom nájezdu do toho opřít, ale občas samozřejmě, když se přeřadí, tak když netrefíte ten kvalt, tak se samozřejmě blbě trefuje a to auto občas má problém, že chytá díky těm širokým pneumatikám chytá neuvěřitelnou přilnavost. Takže občas tam má takový ty mezery, že to auto cukne, ale jinak jako je to fantazie, dokonce říkám, to bude nebezpečná zbraň a jsem zvědav, kolik z těch majitelů, podívejte, jak to zatáčí, to je neskutečný, co to dělá to auto. Kolik z těch majitelů ho využije na nějakých 80%, na 90% už se dostane sotva těžko někdo, jo. To je... A ke 100% podle mě ho využije závodník, ale ten předek zatáčí a to auto je tak tuhý. To je po dlouhý době hodně takový jako skoro racingový auto, který je na vyšší. Jak to vydrží prostě, každý to kolo. Já už poslední kolo přestanu s prominutím kecat a nechám vás si užít si ten okruh, který je náramnej, podívejte se. Krásně a s plynem. To je nádherné, teď je tady ta cílová zatáčka. Já, tak tohle to je vodva. Vole. Samozřejmě nesmíme na rovinku, protože v BMW nám řekli, že bychom na konci měli přes 260 km hodině a dokážete si představit, když tam půjde na brzdy do toho hupu někdo, kdo jede 260 a propojí se to s někým, kdo vyjíždí z boxu 60. To je nemyslitelná věc.